Tak, vítám všechny, kdo zavítali poprvé na tento YouTube kanál. Toto je takový úvodní video, kde se krátce představím. Jmenuji se Pavel Surma a dělám videa o tom, o vědomé cestě, něco o mně. Žiju ve vztahu už skoro 40 let s mou ženou Ivetou. V 80. letech jsme emigrovali, žili jsme v zahraničí, cestovali a pak jsme zase z Německa emigrovali po 13 letech do Španělska, kde jsem začal meditovat a měl jsem první vhled. Potom jsme se vrátili 2001 zpátky do Čech, tedy přesně na Moravu, a teď si to tady užívám, jdu vědomou cestu, nějak jsem se probudil a říkám vám moje zkušenosti a to, co já jsem prožil. Netahám věci někde za káši nebo z nějakých zdrojů, já prostě vykládám o tom, jak žiji, jak jdu moji cestu a jsem rád, že to inspiruje lidi a to je tak všechno. Poslechněte si videa a nějakým způsobem můžeme být v kontaktu, užijte si to.